Málo přestaň. Naši nejmladší a nejmenší spustkovce. Utíkej, utíkej. Zkušeně přeskočil na Michalku Matičkovou. Na první musel kukla Natálka. Teďka hasičák blíží Danek. A já ani nefoukne vítr. Peťo, mám to dobré? Dneska půjde plavat. Centimetr po centimetru. Tam nejtěžší chystání, však. Tak jdeme. Tak a tam nejhlouplnější práce hadice. Tuším, že je to chupa, ale na to dalším nevím místě. Výborně! Ho, ho, ho! Super! Tak po 19, super!